samotných květů. Dáme si pár kapiček, ano? Tyto kapky samozřejmě nemají euforické nebo psychotropní účinky. A je to šikovná holčička. Lékaři ji předepsali speciální odrůdu konopí určenou pro děti, která se pěstuje ve sklenících v Coloradu. Tisíce pacientů jakéhokoliv věku se dnes léčí pomocí konopí. Vzhledem k tomu, že existuje mnoho způsobů, jak tuto rostlinu užívat, rodiny pacientů založily sdružení, aby mezi sebou mohly sdílet informace. Jedná se o asociaci nazvanou Realm of Caring, která je dnes známá po celé Americe. Děkuji, že voláte Realm of Caring. U telefonu Linet, jak vám mohu pomoci? Pokud jde o schizofrenii, při užívání odrůdy šarlotina pavučinka můžete zaznamenat pozitivní účinky, ale obsahuje i menší množství THC, takže se může objevit i negativní reakce. Tohle je náš tým pracovníků. Tvoří ho 7 lidí, kteří mluví 4 jazyky a za měsíc vyřídí přibližně 7 000 telefonátů. Garantujeme, že mají informace o všech nejnovějších vědeckých výzkumech, které jsou dostupné veřejnosti a týkají se využití konopí pro léčebné účely. Pokud se to může dostat co nejblíže ohnisku rakoviny, tak to je vždycky nejlepší. Ano, jednoznačně propagujeme léčebné konopí. Počet jeho příznivců roste a zároveň se zvyšuje i množství vědecky ověřených informací. Naší snahou je poskytnout tyto informace zájemcům ve srozumitelné podobě. Velký zájem o použití konopí pro léčebné účely se neomezuje jen na Colorado. V roce 2016 bylo léčebné konopí legální ve více než polovině amerických států. Nicméně na federální úrovni je stále zakázané. Stejně tak byla léčba konopím legalizována v řadě zemí po celém světě, například v Kanadě, Izraeli nebo nejnověji v Německu. V mnoha zemích je však konopí stále odmítáno, například i v jinak celkem uvolněné Francii. Ve Francii k žádnému přehodnocení postoje ke konopí ani pro medicínské účely nedošlo. Podle francouzské národní lékařské akademie tato rostlina ani produkty z ní do lékáren nepatří. Lékařská akademie se posuzováním samotného konopí i jeho terapeutickými vlastnostmi zabývá dlouhodobě. Shromáždili a analyzovali jsme veškeré možné informace získané z četných zpráv a provedených výzkumů. Dospěli jsme k jednoduchému závěru. Konopí je opravdová droga, ale není to opravdový lék. Dlouhodobé užívání konopí vede k závislosti a potřebě pravidelné konzumace. Výsledkem čehož jsou kognitivní poruchy, poruchy učení. Někteří lékaři jsou znepokojeni i užíváním konopí pro terapeutické účely. Avšak podle profesora Benjaminy, který se podílel na zmíněných výzkumech dopadu konzumace konopí, je nutné rekreační a léčebné užívání rozlišovat. Je zřejmé, že konzumace konopí dospívajícími má svá rizika. Může způsobit problémy s učením a soustředěním, ovlivnit kognitivní funkce. Rovněž existuje malé, ale reálné riziko, že by mohlo vyvolávat závažná onemocnění, jakým je například schizofrenie. Královně Viktorii předepisoval konopí její lékař, aby jí ulevil od bolesti, kterou trpěla při premenstruačním syndromu. S příchodem aspirinu, jenž byl účinnější a snáze se vyráběl, význam konopí poklesl. Lékaři ho považovali za zastaralé a překonané. Poslední rána přišla ve 30. letech 20. století ve Spojených státech. Když skončila prohibice, šéf Federálního úřadu pro narkotika zahájil válku proti drogám. Konopí bylo zařazeno do stejné kategorie jako heroin a kokain. Ministerstvo financí vyhlásí nesmiřitelnou válku opovržení hodným překupníkům trávy, kteří se jako supy přiživují na slabosti svých spoluobčanů.